politiků, že nejste jen hloupé ovce, které jdou odraně na porážku. Někteří z nás v listopadu 89 cinkali klíči a chtěli změnu. Záměrně o tom mlčej. Oni nechtějí slyšet náš hlas. Tady v té zemi demokracie žádná už není. Ta je jenom na papíře. Nějaká ústava, listina základních práv a svobod. To je jen cár papíru. Masírujou nás, pořád nás něčím masírujou. Média, opravdu je to sedmá velmoc, která ovlivňuje naše myšlení. Ale nenechme si to vzít. Myslíme sami za sebe, nenechme se ovlivňovat. Každý z vás jste individualita. Každý máte svůj rozum. A ne, že nám ho budou médiama vymejvat. Takže podporuji demisi, okamžitou demisi vlády a prezidenta, protože nezastupují tento lid. Vůbec nejhorší, a to se bude týkat vás všech, kteří máte děti, všech rodin, že chce v dalších letech zrušit řadu škol na vesnicích a v malých městech. Takže tento problém potom nastane i vám, rodičům, protože byste museli děti dovážet do vzdálenějších škol, které potom budou přeplněné. Takže můžeme vidět našeho pana ministra, to je příklad politika, který má jeden problém za druhým a stále se ve vládě drží. Jak je to vůbec možné? Takže věřím, že i v dalších akcích, které i třeba školáci budou dělat, a víte, že ve školství vždycky nám říkáte, že si bereme děti jako naše rukojmí. Prosím vás, není to pravda, ale my, když chceme vyjádřit nějakou nespokojenost, nemáme jinou možnost, než školy zavřít. A věřím, že pokud k tomu dojde, že nás podpoříte. Já děkuji panu Aničce Kupákové za jejich